takhle, mě počuje já. Tak, mě takhle. Jsi mi balon. Tak. Nech si bude mě balon. Na rozstání žimu. Tak. A těžíš tě ruch. Jo, tělo jde takhle, kdyby nahoru, hlava nahoru. Nech si bude mě balon. A jde na to svého. Tak. A další. Tady mu rád na zem. Tady mu rád na zem. Přišáno. Tak, co tím imituju? Pavel si dobře. Ty to mě